Takže zdravím všechny, dneska tady vám ukážu top 3 nože do $50. Let's go! Takže na prvním místě tady mám Gerber, jsou dělané z kvalitní nerezové ocely, všechno kvalitní. Mám tady v několik barvách, jako ve hnědý, černý a fakt je to příjemný materiál, jako do rukou. A nejlepší je to třeba na nějaký kemping, prostě bojové taktické nože. Druhý, co tady mám, tak to jsou ty SRKčka, je to fakt kvalitní, Cold Steel, všechno to, taky s nerezové ocely, prostě fakt bomba kvalita. A taky je to příjemný do rukou. A za třetí, co tady mám, tak to je tady ten Kabar. Fakt, jak vidíte, bomba, taky moc příjemný materiály, všechno tohle. Takže pokud budete chtít, přecházet na můj link, který bude v bio, na můj eBay obchod a objednávejte si tady ty nože. A v Česku doprava bude zdarma. Takže všem čau!